cvičím, jsem taková hodně aktivní a poslední dobou mě opravdu jako hodně začalo trápit to, že jsem měla tu kůži takovou povadlou, to, že mám vrásky, na to jsem si tak nějak už zvykla, ale taková ta unavená pokožka, unavená pleť už mě začala hodně teď vadit. Takže jsme se s paní doktorkou domluvili na omlazení té pokožky formou plazmy. Sympatický mi to bylo hlavně z toho důvodu, že jsem nechtěla, aby se do mě dávala nějaká cizí látka, takže mě bylo sympatický to, že vlastně se dává kus mě. Plazmaterapie je velmi účinný a efektivní zákrok, který využíváme k omlazení pokožky tělu vlastním materiálem. Tím vlastním materiálem je plazma a v ní obsažené krevní destičky, které získáme po odstředění krve. Takže takto vypadá odstředěná krev. Tyto jsou červené krvinky, toto je plazma s krevními destičkami. Krevní destičky s růstovými faktory aplikujeme do pokožky formou mezoterapie. Růstové faktory zrychlí metabolismus buněk a celkově regenerují veškeré kožní struktury. Pokožka se celkově vypíná, zjemní se povrchové vrásky a je více odolná vůči zemním vlivům. Toto ošetření je velmi vhodné i jako prevence při nadměrném slunění a předčasném stárnutí pleti. Malinko to štípalo, byly malinký modřinky, ale já jsem opravdu strašně spokojená. Najednou se mi ta pleť jako rozzářila, zase si nepřijdu jako taková strhaná a myslím, že se to celkově povedlo. Měla bych teďko opakovat ještě aspoň jednou, aby ten výsledek byl lepší, takže já za mě můžu říct, že už se v podstatě těším zase na to opakování.